Takže ahoj všichni, my vás zdravíme u nového videjka. Zase tady z Maky. A dneska půjdeme na výšku. Tady je maybe, když mám skoro vyčištěný. No, než ty nasedláš. No, to je taky docela dlouho. Ale já musím ještě to. Darko, jako na ty hnáty. A podlím mu to. Ale vezmu si sem vzorka. Chceš pomoct? Nebo? O, můžu zatím začít čistit, anebo dobře. Mi podržet Darka, to je jedno. Tak já budu čistit vzorka. Začnu. Já mu to musím celý zase bošahat. Jo, a dobře. Promasírovat trochu a podlejt. Jo. Vlastně tak... bych podlejvala prostě kořenama, grill nebo jít. Tady je pan Maybeanek. Jsem mu zapletla hřivičku takhle pěkně. A co pánečky? Jsem zvědala, jak dlouho mu to vydrží. Tady je nějaký zmutovaný prostě. Kamo, drž prosím. No prostě tak. Násilím to půjde. Nejbovík. No prostě čistíučkej. Bovík. Už mu jenom čistím ta kopítka. Takže maybeček je vyčištěný, bobínek, takže s tím Maky. To je zhrnek prase. Já jsem si maybeka totiž předtím aj předčistila, protože já čistím vždycky půl hodiny. Já musím těšit svýho, protože jste mi ho vyčistili. Bylo hodně špinavé, asi bylo. Jo. A tady bobík, jak má úplně v pouský, úplně tutí tutí. Tak maybek spinka. A tě se mu vytuněla kopítka, prostě se mu je namazala. No, za chvilku jo, no. Veď bročku. Takže jdeme sedlat. Jo, ale já mám gumičky, musím vzít nějaký jiný, protože mě nedrží. Dlouho mi kino, mám to z toho trčit úplně nahoře. To tady se dám do toho vlogu, je promiň. Dobrý. Hodný myška. Jo. Kapsu taky nemám. Já jsem jako taky asi úplně... Jo, tak mě spadl do hoblin. Dobrý, takže už takhle ťapeme. Maybek je úplně zlaťoučkej. Jdi maybe. Dobrý. On je prostě láska. V pohodě, hele, zatím jako v pořádku. No, super boží. Ale, cože? Vidím. Jo, tak se to vlastně obchází okolo toho pole. Tam se to hodně božilo. Tam to mě vykoupé sklouzlo.
Ale zatím v pohodě bych řekla. Zatím v pohodě. Jsem takhle to. Všechno. On. To je fyzička, že? Mejba. Jo. A pak máme chvilku jako po poli, nebo můžeme kolem. A tam potom mám už bouty louky, no. Krtíš to tam? Jo. Tak já to povolím. Ale buď hodně. Víš tady ke mně, jdu já tou cestou. Doleva. Tady takhle rovně, jdu já. Cože? Doleva. Chceš jít tu kratší? Dobře. Jo, jasně. Jo. Jo, můžeš. Dárek, dobrý? Babyka taky úplně v pohodě. Jo, já už jsem v kroku. Doprava, dolů. Jo. Jo, pořád dolů. To je super, tak je super. Pomalinku, nemusíme jít rychle. Hlavně pomaličku, až kdy něco nestane. Tak, hlavně pomaličku. Babičku, babičku. Tak, pomaličku, jo? Tak, hej, zastav se, až se uklidníš. A jdeme hned, jo, až je nestratíme. Tak, super. Tak. Krok, babičku. Jo, dobře. A jo. Jo, v podě. Bacha.
mě čale, to jenom. Jo, já jsem se zpočila. Dobrý, maybe, v klidu. V klidu, nic se nestalo. Tak my jsme se ji natryskali. Můžu? On vždycky nech zabrzdí. Jo. Jo, běž. Já ještě chvilku počkám, no. Že to není na těch... Jo, běž. Já vás doklušu, já nechci na těch šutrech, aby klusal, víš? Tady jsou maybe šutry, jo? Ty nejsi nakovaný, takže nebudeme nic riskovat. Pojď něčím na zorka. Tak co? Sedím, že nám nahoře chtěl. Krokem? Jo. Oni nemají jasnou odbytku, nebo ale... Hodný miminko. Jo, jako naklusal mi trošku, jakože se tak trošičku to, ale v pohodě. Pořádku, musíš si zvykat, maybe. Super. Ale ty mažeš, maybe, to nemáš podkovy, to je super. Počkej, doháníme dělka, vole. Závodíme, to není Pardubická. A ty brzdil, tak taky brzdil. Takže my už jsme tady takhle to. Počkej, bubeň nemám. O, díky. Tak, opřeme to do koně. Tak, dobrý. A už jsme prostě takhle doma. Koníci už takhle papají. Věď, hovorinek někde, no tamhle. A ta, tamhle se pracuje. No, ty tady. Nebo ten nejlepší maybík. Co, Bobby? Seníčko tady máš? Já mi pojďme na obídek taky, no. Míšalecku můj největší. No, největší láska, viď? No, kaž? Cíš tu mě. Ono, podrbej se. Mrkývka. Zorinku. Počkej, maybe ty nesmíš celou. Nesmíš. Ne, moc. Ne? Zorinko. Tak se tref, než to maybe spapá. Počkej, maybe, já tobě ulomím kousíček jenom. Drž se zrak to jednou jako rukou. To odletí do prdele, opa. No tak se to spapej. Ano, šikulka. Ne, maybe, fakt radši víc ne. A nech se by se mi schvátil. Ne, nesmíš, maybe. Zorina. Tak. To je pro mě, to je moje mrtvé. Nejvíc, ty seš potrasan. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo. Budu rád, když dáte like, odběr a zanecháte třeba i nějaký pěkný komentář. A uvidíme se u dalšího videa, tak zatím papa.